Máme na Ibizu, aby jsme pokořili DJ Bulbu, protože tady máme nový stroj, který v současnosti nemáme zapojený ještě v USBčku, takže nám nefunguje, ale je to konzole. Je to mladší sestra nebo bratra konzole Traktor Control S4. Tohle je Control Traktor v obráceně. Traktor Control S2. Takže je to vlastně jakási osekaná funkce, osekaný stroj a konzole pro chudší lidi, kteří si nemohou dopřát si za 26 000 korun českých zakoupit traktor Control S4 a za 13 000, tedy za holou polovinu, si mohou zakoupit traktor Control S2. Jak vidíte, chybí tady, nebo je tu znát absence dvou šavlí, protože S4 podle už názvu 4 má 4 kanály, to znamená, že lze tam pouštět ze 4 aktivních doků. V této verzi jsou jenom 2 šavle, čili 2 kanály, ale ovšem pozor, nechybí crossfader, kterým se dá, jak se říká, plynule přecházet z jednoho kanálu do druhého, 1, 2, 1, 2, 1 AB, v tomto případě AB. Ano, dá se tady i scratchovat, jsou tady i dotykové, takové tady ty kolečka. Nenechte se smát, nejedná se v tomto případě o motorku, je to pořád traktor, i přesto, že má 2 kola. Ano? Takže je to takový dvoukolý traktor, se kterým lze prostě prakticky dělat všechny věci, které běžný disc jockey potřebuje k kvalitnímu výkonu. My bychom vám pochopitelně ukázali, jak tento stroj, tato konzole, konkrétně Traktor Control S2, jsme to ještě nezapamatoval, funguje v praxi, ale bohužel nemáme vhodný adekvátní počítač, do kterého můžeme strčit tuto zcela neznámou koncovku. Jenom skutečně s podívem jsme zjistili, když jsme rozbavili a zjistili jsme, že takovou tu koncovku na žádném počítači v našem rádiu zatím nemáme. Jedná se zřejmě o nějakou hardwarovou novinku k přenosu dat, takže budeme muset počkat, až se to objeví na běžných počítačích, které tady máme, a potom vyzkoušíme a řekneme vám o tom víc.